No, to je první díl. Mě kámo baví, jak semka lidi chodí, jako najedu si říkají, to neznám. To je první díl. To je třetí díl tohleto. Takže vy celý to DLC hrajete za Ellie. Za 15letou Ellie, okej, tak to je dost zajímavý. To jsem dělal, jak se tady poradíme, ty jo. Narodila se časlepově poknutí. Jo, okej, chápu. Jako přemýšlím, kam se jakoby dostat odsud, protože... Tadle to je to muzeum, nebo jsem úplně zmatený teďko? Fashion, fun... Directory... Tohle vypadá jak nějaký... OCčko starý. Obchodák, no přesně. Akorát to je kámo, chybí Starbucks. Ale to je Rivers Cafe, no, takže to asi vychází. Vždycky vážně? Ano. To je hodně atmosféricky zatím pozorný. Dobře. Nikde nic, určitě se kámo nic... Lékárna. Náhera. What the hell? Did you just swallow the pills and leave the bottle? God. Tak jak jinak, no. Krásný. Ellie se narodila v dubnu, takže celou hru je Ellie 14. To je úžasný, kolik energie je schopný chat vymyslet, aby zjistil, jestli tý hloce je 15 nebo ne, tyjo. No ta hra to taková, že stejně jakoby není reálná, že to je úplně jedno, jo, ale... Chápem se. Je to rozdíl mezi žitím a permabanem. Počkej, já jsem tak poškrábal ten... Ok, to bylo zajímavý. Aha. Ok. No a teďka mi ještě Lore Mástři řekněte, kolik je Joelovi, protože mi to úplně vypadlo, jemu bude přes 30, ne? Během jedničky. First aid kit. Yes. How the fuck do I get inside? Přes 50 dokonce. Takže on měl stát, když mi bylo 40 třeba. A pak se... Jo, a pak se teda postupně změnilo. Řekni to ještě jednou, varuju tě, já tě varuju, ty šmejde. Řekneš to svý, cože ještě jednou? Mír a lásku všem, milí přátelé, peace, krásný večer. Maybe he's got a key. I tobě, že ne, i tobě. Tak rád posíláš pozitivní zprávy, nebo jsi tak zkouřený, že je posíláš? No, tady je bedna, můžu to přelíst? Je to dost zajímavý tohleto. Interesting, možná tudy? Taky ne. Či to už byla ta watch party? Ne, ne, ta bude až večer. Já rád jako zvažuju, jak bych se odsud chtěl jako dostat, protože... Tohle je fakt zvláštní. Já to nevidím totiž nikde. Žádný jakoby postun ani prostor, kam bych se chtěl dostat. Počkej, tady je díra? Check out, není. Ha.
Zatraceně to je zvláštní. Dobře, jak by se chtěla tohleto řešit v normální hře? Potřebuješ otevřít zámek, takže buď to kudlou, kterou nemám, anebo nějakou zbraň, kterou taky nemám, tyjo. Čekajte, checknul. No já přemýšlím, jestli mám teď si jakoby nechat lámat hlavu, nebo si nechat poradit, protože... Tak se taky, že nezdá, že to je, sakra. No když tady je proto ten obchodák celý. Zvláštní ty bláho. Taky nic někde. A pozor. 35 right, 3 left, 31 right. Jo, takhle, tohle je ta mechanika, která byla v původním díle. Rozumím. Kdyby si přečetl ten dopis, který tam byl, tak vím, že mám jít semka. Shit, spores. Hračkářství. To je kámo jak Poppy Playtime tohleto. Krása. Naprostá krása, ty vole. God, yuck. Oh man. Don't come to life, don't come to life. Nothing. Where is it? Oh, key. Okay. Oh, fuck! God damn it! Alright. Key. Ježišmarja, co to je za fotku tohle? Pamatujete si tyhle ty fotografické stánky v těch odsaďkách, které tam bývávaly? Ježiš, to byly srandy, tyjo. Chodí dneska ještě reálně někdo vyvolávat fotky? Nebo už se to dělá specializovaně Aha. Počkej, jak já mám dělat se, ale proč? Ty tomu tak rozumíš? Máš místo mozku zpěva kostu. Dovol. A ty pak dovol. Při tvých streamech se líp hulí a dobře se ti poslouchám a sklidnej hlas. Já mám klidnej hlas? Ok, kámo, to jsi třeba první. Možná dělá to, že jsem přestal slyšet sluchátka pořád, no. Nádhera, ty vole. To dělá to uhlení, to může být tak, no. To prtale. Jak vypadá to, že žádný pokračování Last of Us nebude tím rampem? Čus, kámo. Jasně. Ježiš, kámo, to jsou ty... Kámo, tak toto to je fakt nostalgie, ty vole, když tady vidím ty baterky a filmy. Bože můj. Neřvi, vole. Tak ono asi záleží, že já bych taky už řekl, že nemám jako takový úřvaný hlas, jako jsem mýval. Nicméně teda jako rozhodně bych neřekl, že mám klidný hlas, jako jo. Možná, že to třeba je tím, že dneska jsou na Twitchi strašně úřvaný děti.
Ale jde celkově prostě, no. Já jsem se stala řvát po Turecku. Jo, takže to byl recept té soupravě. A my se teda musíme dostat... Jakože mám ošetřit sebe tímhletím? OK, dobře. Dobře. Věděl jsi, že Last of Us 1 a Uncharted jsou z jednoho univerza? Here we go. A to je ně... Hurry. Up here. Ahoj, holky. Tady je 14, prosím vás, jo. That was close, huh? You're kind of fast there. I'm impressed. Thanks. Well, come on. Up we go. So, how did you find them? The fireflies? Yeah. Remember that firefly you bit and stole his gun? Yeah, I remember him. That's Trevor. I saw him walking down the street, so I tailed his ass. I follow him into this alley, and all these fireflies ambush me. They took me right to their hideout. To Marlene. Mm-hmm. Were you scared? Terrified. Fight, Fedra. This time she would actually shoot me. But instead, she just says, what took you so long? She was expecting me. And she just made you a firefly? Ty something like krávo. That. That whole almost killing me thing was a test. She wanted to know I was committed. Oh. Já se fakt stavě zál s blázním. We're making good time. Who do you hang out with these days? I don't know. No one really. What about Tino and the rest of the guys? How are they doing? Riley, those are your friends. But you talk to them. Yeah, I guess. Last of Us a Uncharted nemůže být stejný svět, protože Uncharted 4 se odehrává v roce 2016. Jo. Takže to je taková prostě akorát spekulace klasicky tohleto. To se dávala jako Ellie gumičku do vlasů, viděl jsem to správně? To jsou detaily, ty vole, to je šílený. Look for the light. Found the light yet? Oh, har har. Oh, I'm sorry. I didn't mean to offend your people. So what? You buy into this whole thing now? All I know is that I'm not a soldier. Thirty days, my ass. Let's go. People are getting infected all the time. They just do a good job of hiding it. You've run into more infected? As part of my initiation, they actually made me kill this. Hmm. You know, let's talk about something else. Right. Kámo, to prdele. Ty vole, to je prostě úplně... What the fuck? Oh shit, hi! Ale ty vole, čau! Sorry. I'm a bit jumpy lately. Vítám Mazyho Smečku. Ahoj všichni. Hey, so... Já jsem se rozhodl skopírovat Mazyho content. Takže teďko dohráváme DLC a potom se jdeme podívat na Lotra. Takže se na to můžete podívat znova se mnou. Čau všichni. Pozdravte příchozí, prosím. Whatever. Get into trouble just fine on my own. Tak to seš ale Lotr, lol. To zní přesně jako něco, co by řekl Mazyho divák. Hey, remember the first time I brought you here? What are we doing here, Riley? I have a surprise for you. What? Is it a dinosaur? Maybe. I'll be your friend again if it's a dinosaur. He'll just have to wait and see.
Že tady těch má zemů, je tam hrozně pokor z prostředí a má dvě brady, to jinde neuvidíte. Já jsem kámo slyšel, no. Říkala mi moje moderátorka, že byla u Maziho jednou a usnula tam. Je to takový prostředí jak u mě, no. Věřím tomu, že všichni jakoby přesně chápou tu situaci. A teď se teda budu ptát, jo. Dostalo DLCčko remaster podobně jako dostalo, dostala jednička remaster na PS4? Takže tohle to je zase třetí verze toho DLCčka. Říkám to správně? Jakože tady ten facelift je vidět taky strašně moc totiž, jo. Jo. You telling me Corporal Dickhead gave them back to you? Of course not. I had to sneak into his office. Riley, I had them in my hands. But your ass got caught. Se rozbije hubu ta holka za chvíli. Maze má dvě brady, Vojta má čtyři. Že? To tak bývá, jako no. Jo, jdu zpátky dům, pojďme. Can't believe Winston's gone. You heard? Yeah. Do you know how it happened? Kdo to je Winston? Fell off his horse. Heart attack or something. Man. Aha. Well, how many people get to die of natural causes in this world? None that I know of. To je celkem špatně, no. So, let's see what he left us. What? Is this Winston? What the fuck? Man, guy used to be handsome. Bingo. Want some? Let's go, jdeme chlastat? No jasně, brácho. Pojďme. Sure. Watch out, that's not Co to beer. Je za pití? Please. Oh. Oh my god. Oh, here, it's disgusting. Told you. Cheers, Winston. Ooh, that's strong. Come on. Pořádku, ty bláho. Nezvláštně. Na jak dlouho je to DLC? Hele, prej tak na hodinu a půl. Možná dvě hodiny. Tak je to kratěnký, prej. She's probably out there terrified. Man. Akorát vlastně tady dotváří ten svět. Takže toto DLC má dvě dějové linky. Tohle je jedna dějová linka, kde Ellie je 13 s její kamarádkou. A potom druhý je, tak se snaží zachránit Joela. Joela. Jo. De facto to vytváří ty, dotváří ty dva malý příběhy, co tam jsou. No. You know what? How about we find another way? Yeah. Hmm. Sounds good. Jasně, jako blbej nápad, ty jo. Otázka je, kdy jako najít, no. Možná tady? Projdeme to? Jo. Skvělý. Hey, Riley. You know what? I'll get you up and over. See if you can unlock it. Propagace alkoholismu u mladistvých. Já zase člověče myslím, že tady by se třeba do toho příběhu by se mohly nacpat fakt věci, jako je třeba to, že během pandemie to, že tě je 13, to je vlastně esenciálně dělá dospělýho. Protože lidi dospívají rychlejc a umírají rychlejc. Riley? Jako jak je může být průměrný věk, ty vole, dospělýho člověka v takovéhle situaci? You dick, that's two times today. Ondra Vlček, vážně. Vážně. How did we never find this place? Come on, I got the perfect mask for you. Skvělý, ty vole. Riley, perfect. What the fuck? Check it out. What is that, like a wolfman or something? Put it on. So stupid. Yeah, bad ass. Now roar. Roar. Fucking roar.
Počkej, vážně to mám naklikat tohleto, jo? Ježiš, kámo, to je fakt content. Man, look at all this stuff. To jsou masky, ty jo. Jaký zatím máš pocity z DLC? Já dohraju, pak řeknu svoje pocity. A teď se mi někde objevil marker a nevím kde. Jak je to možný? Tady? People bought this stuff? I don't get it. Lidi se kupují spoustu divných věcí, no. Hmm. Interesting, věci tady mají. Tak, jsi s tím zařváním, kámo, já bych zařval kňa a byl by klid, jo. Are we gonna die today? Nothing. Huh. You gotta turn it over, Junior. Oh. Seems dreadfully unlikely. Oh. Whew, we're relieved. Okay. Tak jo. Dostaneme se odsud nějakým způsobem, nebo ne? Triple Phoenix. What the fuck? Mám se zeptat toho skeletora dál? Adorable. Why, thank you, kind pigeon. Zkusme to ještě jednou, okay, dobře. Am I ever gonna get to play a video game? Your chances are dismal. Fuck you, skull. Ježiši Maria. Will I drive a car again? Ano. I feel it in my bones. All right. Jakože to je lepká, výborně. Am I ever getting boobs or what? No, úplně ne. Spirits are quiet. Of course they are. Ježiši, kámo, to je reference, ty vole. To se zase někdo vyhrál, ty jo. Ano. The answer is in limbo. So there's a chance. Kole, tam je doprve ten otázek. Will we ever get our water guns back? Ano, prý to bude v tom DLC dokonce. Spirit nods yes. Ah, you hear that? Says we're getting our water guns back. Let them go, Ellie. Let them go. Okay. Dobře. To je content tohle. Docela to jako pěkně dotváří tu atmosféru té hry, no. Akorát jako tady přemýšlím, kudy se krát dál, protože... Jo, jde to projít. Ve dvojce má doma u své PlayStation? To je vlastně pravda, člověče. Na to jsem normálně upřímně úplně zapomněl. Ah, I got an idea. See those cars down there? Yeah, red one's yours, I'll be blue. We throw bricks. Whoever breaks all the windows to their car, wins. Are you kidding me? I'm like the brick master. Right. Loser has to answer a question. No sarcasm. What is this, truth or truth? All right, fool, you're on. Jakýže mám auto já, červený? What? Jaký mám auto já? Mám červený? Já jsem zapomněl. Jo, dobrý, mám červený. Crap, what? Jo, v pořádku. And that's how you do it. Two down. Fuck. Well done. Mhm.
What? Co to je? Co to je za odpadní systém? Moje. A ještě to zadní mám jakoby rozbít, jo. Jo, ještě tohle ty... Yeah, you like that? Tak je poslední. Ale nehrál jsem Valorant 2 měsíce, abych tady tyhle prohrál, jako jo. To si děláš, prdel. GG. My car had tougher windows. Yeah, whatever, loser. Achievement. Right, question time. I'm scared. So. Chaksakso. What does Marlene say about my mom? Not much. Díky za rozsobu, kámo. Děkuji. Even before the outbreak. Oh, and she said your mom was a nurse. Nurse? Apparently they like argued and fought a lot, but they were close. Sound familiar? Yes, ma'am. Right. Come on. Let me show you this thing. We're almost there. Mě teda zajímá, kam dojdeme, tyjo. Jestli vůbec někam. Ano. What are we doing here? The place is creeping me out. So, you know how we thought they only powered certain areas of the city? Yeah. Jasně. Follow me. Co to je za místo tohle? To je jak nějaký kanceláře. Oh la la. So, turns out the whole city has power. They just flipped the circuit breakers. All you gotta do is flip it back. To zní jako za mý nápad, ty jo. There's no way this is gonna work. What did I tell ya? Budí světlo. Wait, so the whole mall is lit up? Let's go find out. Teďka nás vůbec nechytějí klikři, ty jo. Ta hra je velmi realistická, protože brzo nebudeme mít dokonce elektřinu ani my. I know what you're trying to do. And I'm really glad that you're not dead. I mean, I'm glad that we're back together and I didn't mean it. All that stuff I said before I left. I didn't mean any of it. Riley, you're such a sap. Bet you started it. Oh, man. Are you ready? Totally. Myslím, že Elise narodila, to je připravená. Are you kidding? Aha, a teďko kat zpátky, jo? Kat do v úzovkách současnosti. How the hell do I get up there? Tohle je fakt mega zajímavý. Zůstal tady někdo ještě od mazy, nebo jsem tady sama? Rávnou mi můžeš říct jednu věc, kolik měl mazy včera diváků na tu Lotr Party. Watch Party, protože mě strašně zajímá, kolik lidí v Čechách má Twitch Prime koupenej. Já se totiž tipnu, že jich bude tak třeba 1000. Ale že se většina těch lidí nekouká na česky mluvící streamery, bych řekl já. Nám včera učitelé říkali, že je velice pravděpodobná distanční výuka v zimě z důvodu malého množství plynu. Tak tam člověk řekl, že jakoby v zimě tě bude plyn zajímat úplně nejmíň, protože daleko větší problémy budou s tím, že se dost možná vrátí jako covid. Ale samozřejmě kdo ví, no. Jako je pravda, že u škol prostě zapnout distanční výuku vlastně není žádnej
ve velikých uvozovkách zásadní problém, že jsou tady daleko jakoby větší problémy. Kvůli vytápění školních prostor, si prostě vezmeš bundu, vole. Byste nikdy v zimě ve škole neměli ty vole vyplý topení, to já to tak mám moc krát, jako jo. Vždycky normálně ty vole vemeš si bundu a jedeš, že jo. Pamatuju si, že jak jsem psal písemku z matiky ty vole v bundě. Zimní bundě, kámo. Jaká mi byla zima. Svetry jsou totalita, ale tvoje máma je totalita. Kočka! Čiči, pojď sem. Pojď sem, Čiči. Čiči. Kde je ta kunda chlupatá? Pojď sem. Kňá, halo. Teda, mňau. Prtele, tyjo. Já se to fakt nezbavím normálně. Tady je voda. Dobrý, takže zpátky. Takže já vážně musím jít tou vodou, jo. To zase bylo moc jako mňau, teda upřímně. Hej. No. Tady je generátor a jsou tady vůbec nějaký matra? To mám jako 4 náboje na celou hru. Takže musíme najít benzín, jo. Interesting. Děkuji, Jackson. Jsem chtěl vidět. To jsem tak nějak očekával přesně. Kočka se dá sníst, když je hlad, tak jde chuť stranou. To mě člověče zajímá, jestli by si naprosto seriózně dokázal z kočky vypreparovat dost masa na to, aby ti to stalo za to. Jestli jakoby s tím zvířetem není náhodou jakoby tolik sraní, že to je vlastně zbytečný. Dá se to tam nalejt nebo ne? Jo, já teda musím nejdřív dojít pro benzín a pak teprve to jo, a pak teprve se vrátit. Počkej, že bych to odčerpal z toho traku? Kde mají tyhle ty veliký srandy nádrže? Ty vole. Já mám přebyto? To si děláš prdel, doufám. Really. Kámo. Mám jako vážně na to 4 náboje, jo. Kámo, to si děláš prdel, ne? Jako asi je zabiju teda, ale přijde mi to úplně... Já prostě musím dát 2 hlavy. Vlastně reálně 4, že jo? Kde jsou ty čuráci? No tak dobře, tak jsem dal 2. Dá se nic dělat.
Tak, pokračujeme. Benzín. Máš kudlu? No, vidíš moje životy? No. Ach jo. Always, prostě fucking always, vždycky by někdo z nich uhně, ty jo, to je úplná klasika. Zajímavý. Jsem to správně legendární gameplay, je to tak, no, je to taky dost zajímavý. Teď to aspoň vím, že na mě nepřiběhnou, takže... Kde jsou sakra? Proč zase kurva nevidím nikde? Je tamhle je. To je možný, ty vole. Ne, prostě. Prostě bych neměl čas zamířit si na to. A když se takhle vážně chovají normálně, tyhle ty bobky? Oni takhle jako na random běhají prostě všude, jo. No. Teď jsem bez nábojů, to je super, no. Teď už to zase ne. Tam. Zajímavý ty bláho. Pojď. No tak já prostě se naběhnu teda, protože... A ten druhý je v tom traku, že jo? What? Můžete mi nechat být, prosím, na chvíli, ty vole, jako... Je to poměrně náročný, to je tohleto. Holy shit. Výborně. Tak, natankujem. Snad se dá něco. Čau, Kačaboslave. Dobrý večer, večer, děti, já mám ještě brzo. Tak, jděte to, jak já moc nevidím tady třeba. Jinak to tady píše, že v září vychází akorát Metal Hellsinger. Hele, to kámo není pravda, v září právě, že vychází teda dost her, mám takový pocit. Když to je pravda, že teďko z hlavy, je ti taky notable hry neřeknu, ty jo, sakra. Vychází Train Simulator, to vychází, no. Vychází Solstice? Počkej, není náhodou Solstice už dávno venku? Počkej, Steel Rising, jo, to mi něco říká teďko z hlavy. Kde by kurně ještě mohl být nějaký benzín? Co tady ty mega veliký traky, ty jo? Víte, oni mají kurva nádrže. Styl Razzikla vypadá Lidl. Já se tvrdě těším, až se zahraju tu Temézy konečně. Jsem se k tomu ještě dostal, akorát... Jo, tady to je. Akorát prostě, to je taky zase hra, která je na jeden stream, že jo? Tak poslední track je tenhle, jo.
Konečně. Take the hose and just siphon it out, right? Here we go. To jsem, kámo, nechtěl vidět tohle teda. Okay. Víte, co je smutný, když herní streamer nemá čas na hraní her? Já ne, Chandler, ale já jsem toto naprosto reálně říkal na začátku tohoto roku, když vykázel Elden Ring a Horizon a tak dále. A příští únor bude úplně stejný. Jako prostě sorry, když seš v situaci, kdy vychází tolik her, že se to normální člověk nemůže zahrát. A ani já, ty vole, který se tím živí, tak what the fuck, jo. To je prostě ptákovina. Tak jdem. Generátor, prosím. Note to self. Don't touch electric water. To zní jako plán, děkuji. Tohle je pořád zavřený? Už to je konstantně, že jo? Yes. Well, this door's open. Já se podávám na to, jak jsi říkal, že budeš hrát Elden Ring na streamu třikrát. No, to jsme, kámo, ale chtěli spousta z nás, nicméně nikoho jakoby nenapadlo, že bude Elden Ring mít jako 100 hodin gameplaye, jo. A to reálně to má ještě vlastně víc, že jo. Jako někdo tady říká, že je to pořád lepší, než být na dostatek her, já se člověče nejsem moc jistý v tomhletom. Já si spíš jakoby prostě myslím, že problém je v tom, že vychází strašně moc her, který mají uměle strašně dlouhou herní dobu. A pak se z toho tady člověk najednou může posedat, no. Takže já prostě musím skočit zpátky dolů. Výborně. Jo, a tam máte vrzelko otevřený konečně. Skvělý. Jestli někdo nemáte Prime, tak se ho můžete na první týden aktivovat zadarmo? Počkej, vážně? Můžeš semka poslat ten link pro lidi? Ať pak lidi nebrečej během Watch Party, že nic nevidějí. Protože já myslím, že toto už totiž dávno skončilo, jakože fakt dávno. Ale pokud to pořád existuje, tak let's go. To já slyším. To je žrádlo pro kočky, tohleto. No a jaké je teďko plán? Já takoby hodím dolů a projdu to? Moment. Jo, jasně, já už to asi chápu. Takhle, takhle. Ne. Ha, what the fuck? Možná, že by to šlo tady po těch traverzách nahoře? To je divný. Jo, jasně, já to podložím, už to chápu. Dobrý, tak to je hustý. Dostala dobře vyšla hádanka teda, by the way. Jsem skoro překvapený. A zase to Last of Us, no. Už by taky od toho čekal cokoliv jiný, jo. Tak
Tak. Skvělý. Yeah, I hear you. Já to jsou... Stěhnu zabít, než jsem si ten klikr. Snad to stěhnu, ne? Máš nůž, takže zabiješ tiše i klikry? Počkej, vážně? Jo, že vlastně Ellie má takový ten nerozbitný nůž. Jo, už se začínám se orientovat teďka. Kápu. Jo. To tady mám do prdele projít. Vždycky tak rád zvednu, že jo. Tak to bylo strašně close, da. Vážně ta mobka rozbila to sklo a oni potom udělali takový strašný bordel díky tomu. Jaký vlastně byl ten původní plán dojít k tomu? Drž té huby. Počkej, to byl error sound, tohleto. Kam jde ten kabel, vole? Jo, tady zase nějaký generátor teda. Jako člověk, že to napadá mě žádný univerzálně hejkinej sign, takový je tohleto. S jednou jedinou výjimkou, a to je ICQ sound. Ten byl člověk, že to jediný normálně ještě horší. Dobře, zeptám se, dělám to správně? Mám tady něco ještě jakoby řešit v rámci zapojení tý... Sakra práce, ty vole. Co děláš? Snažím se přijít na to, co mám aktuálně udělat. Jo, takhle, ježi, to si děláš prdel. No. Tak jestli to je takhle banální, to jsem nevěděl, obavu, že jo. Tak, tady je teda ten vrtulník. Oh, fuck.
To už je fakt, to už je vážně jak Uncharted, ty jo. No. Skvělý. Jako naštěstí Ellie váží mý než Nathan, ty jo, takže dobrý. Je tam alkohol, je to suchu. I'm not letting you go. I'm not letting you go. Tak teďko zpátky k holkám. Totally. Počkej, vážně? Kolotoč. Já se bojím kolotočů. Wait, won't the soldiers spot them all being all lit up? Nah, the exterior lights don't work. How do you know? Tak a fakt je krásná. Co si myslíš o Uncharted série? Vyplatí se to hrát? Já si tady hoče třeba myslím, že seriózně jediná dobrá hra z té série je 4. Ale kvůli příběhu. Yeah. You ready for this? What are we doing? Whoa. Riley, come here. No, you got this. Go. What the heck? That's awesome. V pořádku, ty jo. Tak kámo, tak teda ta grafika je úplně jiný level. Come on, get up here, sit next to me. Zase. All right, wait up. Točka, jo, it's točka time. No. I just got on. F. Liv! Well, I loved it, so there. Oh, I got something else. What is that? What did the triangle say to the circle? What is that? You're so pointless. Fuck you, you found another pun book? Yes, you should have. What did the cannibal get when he showed up to the party late? A cold shoulder. Ježiš, proč? Here, it's for you. Zlavete do hajzeta, to nezvládám tohle. You know, you might just be my favorite person again. Just saying. I know my girl. Just saying. All right, you ready? All right. Vtip. I heard two peanuts walked into a park. One was assaulted. Good one. Ježíš, assaulted jako assaulted, jako že byl pos... All right, I'm dobrý. Away. Okay, pořádku. Hey. Pořádku. Thanks for getting me this. You're welcome. Umírám. Tak kam brázme teďka, holky? Ellie, we're so doing this. How does this work? Jdeme si udělat fotku? You just follow the instructions. Ale v tom jsem nikdy neseděl normálně. No, you know what? You do it. And off we go. Ooh, thanks. What are you gonna pick? Zamilovaní. Maybe love. You're trying to woo me. In your dreams. Love it is. Okay, smile. You're closer. No, no bunny ears. Okay, something creepy. Move in. Okay. Oh, let's make an ugly face. Okay. To je fakt doslova ukázka toho, jo. Ukázka té mimiky. Okay, let's make a silly face. Okay. All right, be all sexy. Ooh, so sexy. Oh, it's all done. All right. Pořádku. Huh, these look great. What's a Facebook?
Tohle mi prosím vás sklipněte. Tohle tady vtip nezestárl ani o minutu prostě. Tak to je 50 vtip prostě, to je úplně super. Ježíš, kámo. What should I write? Just type some stuff. Write your last name or something. Okay. And there. Ooh, sharing. Jakože to mám, já to můžu nasdílet, jo. Kam já to hodit na Twitter z Facebooku? Já to normálně hodit na Twitter z PlayStationu, tam je chvilku. Akorát, ježiš, já bych to musel tyhle propojit, no. Dejte mi chvilku. Ty kámo, to bude ale hrozný pain tohleto, co? Já totiž obavu nevím, jaký mám login na Twitter totiž, jo. No. To bude zase klasicky náhodně vygenerovaný heslo. To je geniální, tohle se jim fakt povedlo, no. To jsem skoro až překvapený teda. Náhodně regenerovat jeslo, výborně. Tak schválně, já to zkusím jednou. A když tak to prostě ty vole úplně zjebu. Ano. To mě zajímá, který z nich bude fungovat. Na dávodně je totiž krásný prostě vidět to, jak ty vole mi přijde, že dneska by se možná už někdo jako třeba zeptal, co to je Facebook, vzhledem k tomu, kolik lidí ho jakoby objektivně používá, že jo? Tak ano. Jako jenom málo věcí je horších než klávesnice na PSku, ty vole. Autorizovat. Kámo, mě to fakt prošlo normálně. 4, 2, 1. Výborně. Ne, že mi to budete lajkovat všichni na tom Twitteru, jo, teďka. Autorizovat? Prošlo to? Zveřejnit. OK, zpět. No internet connection. Oh, we can just print our pictures. Ne, ale to fakt prošlo, to si děláš, prdel. Ježiš, lol, kámo, to je fakt content tohleto. Ach jo. What? Oh, come on, fuck you! Maybe if you put it up here. Prostě to nefunguje, no. Uh-oh. Oh, what just happened? I think we broke it. I think we did too. V originálu byl connection error, nebo tak něco bylo to, že to PS3 neumělo? OK, tak to je krásný. Tak holky, co? You wanna keep exploring? Hell yeah. Čau, Tarek, se děkuji. Čus, žaludos, doufám, že se máš fajne. Hate that lady. Why does she have to sound like such a dick? I know, right? Here's how I'd do it. Attention. The 6 a.m. shift starts in 10 minutes. okay, let me try. Citizens are required to carry their ID card at all times. Report all signs of infection to your nearest area administrator. Remember, inaction costs lives. Yeah, that would definitely be better. Bože můj, kámo. My jsme tady fakt nechali ty vole, nechali dabérky si hrát jako. A pak se to povedlo. Tak. Pak je tohleto Rajas. Ježiš, kámo, víte, co mi četa chybí? Tyhle ty starý arkádový herny, které byly všude. No fucking way. Fakt mi to, kámo, chybí tohleto.
Prostě, jakoby, můžete si říkat, co chcete, ale kump za 200 tisíc vám nenahradí prostě arkádu. To je prostě pořád nepřekonatelný, tyjo, tohleto. Sakra práce. Nebo ne arkádu, arkádovou hernu. Oh, don't tell me it's busted. It's busted. Man, for a second I thought I was gonna play it. You still can. How? Come here. Close your eyes. Do it. Okay. Use this to move. This is your punch, this is your kick, and you block with this. Okay. First, you have to choose your character. You're playing as the unstoppable, claw-wielding, yet drop-dead gorgeous, Angel Knives. Jo, to je ta holka z těch komiksů. Am I supposed to picture all this? Knives. Okay, sorry. Zavřete oči, chat. The edge of the Shadow Temple, an ancient mystical building where they hold the tournaments of the immortals. Okay. Your opponent, Black Fang, steps out of the temple. He's this super ripped white dude with three arms. Bílej typek, okay. Má tři ruce. Dobře. Your blood. The music kicks up as he gets into his fighting stance. You ready? Bring it. Round one, fight. Round one starts. Black Fang rushes towards you. He throws a double punch in your direction. Ah, teď musím koukat, jo? There, he overshot you. Land behind him, quickly, punch him in the back. You nailed him with a wicked elbow, taking off like 15% of his health. Yes! To není 15% tohle. With a shadow claw attack. What do I do? Hold back and block to counter. You gotta press. You throw up your elbows just as he executes his combo. You skid backwards, but take no damage. The final block knocks him off his balance. He could recover any second. Quickly, counter with a heavenly lift. Down, up, kick. He slashed you. Yes, that's a pre-click! Punch to break free. Hit up, block, and kick for a blade charge. Block him. You got it. Down, forward, punch for a special move. Now that's the fighter, Toto. Fuck, they snatch him to the combine. To je sněm. Finish him. The screen turns dark. Angel Knives blades begin to glow. She pierces his torso again and again until his heart flies right out of his chest. She winds back her leg and roundhouses his head clean off. A geyser of blood covers the entire playing field. Oh, nice. That is an ultra kill. Angel Knives throws her fists in the air. Get out, to jsou fakt strašně stávavní scény tohleto. Fuck yeah, I win. Not bad for your first game. So? It was all right. To bylo kreativní. No hlavně to je zajímavá ukázka té mimiky zase znova, no. You hear that? Hey, you know, we should head back. I need to head back. You got plenty of time. Mm-hmm. Riley, I don't have any more strikes left at this place. Tomorrow we'll just pick up where we left off. I can't. We'll just do it another day then. Okay, Firefly Girl, when? Ona odchází, bych typnul, že? You asked me to leave. No, jasně. Leave what? Boston. I'm supposed to join a group in another city. I argued with them to stay here. But you know how Marlene is. Nothing's easy with her. Everything's a test. They're picking me up tomorrow. Okay. That's it? What do you want me to say? I don't know. How about some friendly advice? I'm serious. Why did you bring me here? I wanted to see you. No, why did you bring me here? I don't know. You want my advice? Go.
Come on, let's just say our goodbyes. I'm gonna go check out this music. Riley! Riley! Damn it! Tak já vás pouzajím, jak vztah ty holky, no. To byl Mortal Kombat, ale Mortal Cloud Battle, lulve. Když jsem nás tady mal, děkuju. Riley! A nezvládnu tady vtipy. Tak odkud je ta hudba, ty jo? Let's go, ukážte nějaký pořádný anál. Tak. A projdeme. A tudy, výborně. Prosím tě, Denkiči, když ti řeknou, že máš někomu dát timeout za vtip, tak mu nedávej, prosím tě. Já jakoby chápu, jo, ale... Tohle máš jakoby pochopit, rozumíš? What the fuck are you looking at? Oh, co to je za místo? You ever seen anything like this? To je nějaký obchod za drama? Are we just done talking? I don't know, are we? You don't get to be pissed off. Ten vztah mezi něma je romantický, to já bych tady neřekl, že to tak bude. Tím holkám je 13, tak nemusí být. When have you ever cared about what I think? We were good. We were better than good, and then you told me to fuck off, and then you just up and vanish. This whole day. You feel guilty? You want an out? I'm giving it to you. I'm supposed to be holed up on the other side of town. I get caught as a firefly, I'm dead. Guilt didn't make me cross a city full of soldiers, Ellie. And yeah, I did some shit that I don't know how to take back, but I'm trying. Speaking of. Vážně? Water guns you've been dreaming of? Vážně? I nearly got shot for these. Surprise. Je to vůbec legální jmen na Twitchi? Po sobě 13 stříkali vodu. OK. First, I'm gonna destroy you. And then we'll talk. OK, dobře. You're about to get drenched. See what you got, Firefly girl. Don't get too comfortable now. Úroveň promočení. Jak to funguje? Jo, tak ta haptika je teda úplně šílená, jako. Oh, you're gonna pay for that. Ježišmarja. Až. Tak já mám tohleto nevyhraju normálně. Teď nějaký moc těžký tohleto. Já jsem fakt v pasci. Já jsem v hajzlu. Jak se kámo z toho dostat, ty jo? Nemám šanci. GG. Oh, man. Boosh. I just fucked you up. What? You barely even hit me. You're drenched. Okay. You count to five, I'll go hide, and we'll hunt each other. Whoever gets hit first, loses. Fine. Close your eyes. One, two, three, four, five. You ready? GG. Damn.
right, that's game. All right, best 2 out of 3. Let's go again. All right. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Time to die. Bullshit. Ha. Oh, shoot. GG. Oh, shoot. What did I just do? Did you see those skills? Okay. Someone should revoke that dog tag. Wow. Now you're just mean. That's it. We're going again. Riley, I would love to do this all day. But you gotta go back. Jak podváděl, jak tam podváděl. I gotta go back. Okay, fine. Can I at least walk you home? I guess. Come on, let me get my backpack. To je normálně, fakt jsem zaražený tím, jak strašně dobře je i tenhle ten v úvozovkách irrelevantní vztah dobře zpracovaný v té hře, jo. Pak jsem z toho překvapený normálně. Totally meant it. To je Riley Reid origin story, akorát, že Riley je bílá, no. You should go. I mean, this is something that you've wanted for, you know, forever, so who am I to stop you? The one person that can. No, please don't go. I'll be so miserable without you. I'll be fine. And you'll be fine. To je ta realita, no, ta, která bolí nejvíc. We'll see each other again. You should keep these. Not gonna do me any good. You still lug that Walkman around? Always. Let me see it. Myslím, že pro Riley to zase tak hodně důležité, že se o něm mluví v hlavní hře, dosti to ovlivnilo. Tak je to asi jakoby její jediná kamarádka, nebo byla, respektive, že jo. Shut up. Leave that. Follow me. Ono je pravda to, že to ten vztah jakoby Ellie přitáhnul k Joelovi ještě víc, protože ona fakt už neměla nikoho, že jo.
Však Ellie je lesbička. A tak to jsem pochopil, že Ellie je lesbička. To víme, jo. Tam jde o to, že to nemusí to být nutně takhle explicitně jakoby ukázaný. Nebo jako nějakým kusem, jak to říct, vtaž do té hry, no. Proč to nebyl jsem vás legy problémy s lesbičkama ve dvojce, když už to bylo i v jedničce teda? Jen tak jakoby informativně, jako teda zajímá, kde vznikl jakoby ten problém, jakože halo? Protože nehrál DLC? Jo, vypadá to člověče, tak to je zajímavý, no. A... kudy já mám odsutí? Asi tudy bych typnul, že jo. Ale. Look plus. Relax. What the hell are we doing here? Who gives a fuck about that old man and a little girl? The sooner we find them, the sooner we get out of here. Yeah, to jsou ty frajeři. I'll search out here. Check around back. To prtele. Klasicky jsem to pojebal úplně teďko, no. To je škoda. Ach, prostě ty vole, byly tam tři místo dvou a já jsem si nepočítal s tím jedním frajerem. Aha, lahev. Kámo, co jsem to do piče zase udělal teďka? Neuvěřitelný ty bláha. Nehodil jsi ji? No jasně, tak prostě moje chyba, no. Zkouším. Neměli jste to na apokalyptických hrách, že lidi zabijí sebe sami se sebou? No to je naprosto jasný, protože takhle funguje ty vole lidská natura, že jo? Ono jakoby v tento ten moment už se vlastně nejedná o nic edukativního. Vlastně doslova ty vole v takovýhle situaci, tak největší enemák lidí by nebyly zombies, ale lidi prostě. A jakoby, podle mě to nebylo nikdy víc zřetelný jako teďko během covidu prostě. Že doslova, během covidu, tak ty vole fakt lidi se prostě akorát snažili najít další důvod. Nebo ne důvod, způsob, jak sebe sami zabít. Než aby spolupracovali. Samozřejmě, že vždycky najdeš skupinu lidí, která to chápe. Samozřejmě, že ale potom najdeš vždycky skupinu lidí, která to nechápe, no. Je tam je ten týpek. Tak co, trefíme tím šípem, nebo ne? Úžasná práce, Claude. Co je tohle, to zdraví? Jo. Je vůbec reálný, že to bude ještě letos na Steamu? No, jako Senju, to je jako krásný, že jak je to řeknu, ty vole, ale nikdo z nás podle mě nemá jako tušení, jo. Krásný. All right. I'm coming to get you, Joel. These guys fight. I'll fucking give them one. Mhm. Máme, nice. Stitch him up.
Úžasný. Já jsem kam pokud něco říct. Jo. Hele, osobně si myslím, že Last of Us jednička remake na Steamu letos už nebude, protože jakoby toho času je málo. Nicméně je zase pravda, že jedna jediná opravdu triplej hra, co vychází letos ještě, tak je God of War. Takže možná, že nakonec prostě soňáci dají tomu prostor, že, bude, že ti vyjde God of War a pak ti třeba v listopadu vyjde Last of Us, no. A Callisto? Callisto není triple A titul, Callisto je double A titul. Teda, jakoby v rámci releaseů těch brandů určitě. Neříkám, že zpracováním. Jo, to neotevře tohleta. Výborně. Budíček! To je klikr, ty vole. Děkuji za achievement. Teďka ale kámo, co jsi mám do prdele dostat? Really? Možná, že to je tady? Takže možná musím vážně zabít, jo? Ty krávo. Tak, teďka moment. Já jsem se tady, jestli Last of Us na PC bude mít český titulky. Já se kam osadím, že určitě jo, protože God of War měl taky. Musíš vyšplat u toho platu? Jo, takže já to kámo akrát nemůžu najít někde ty, jo. U toho plotu, to je tamhle? Jo. Ty vole, ale jak sakra? I need a way around. No ale. Jo, jasně, už to vidím. Okay. Tak safe a jdeme na to, ty jo. Jo, takže tohle je stejná situace prostě. Spíš je otázka, proč by si skryto toky tam nemuseli být? Proč by si vyndával ze hry content, který už tam je? Se kámo podívej na strašně moc
her, který dopadly tak, že tam prostě nebyla česká lokalizace kvůli licencím. Krávo! Vypadněte! No kámo! Ty dokážu, já kámo, tady někde? Kde je doprdele ta cesta? Proč se zase nemůžu takhle najít? Tady? Ty vole. Nahoru po tom sněhu? A můžu tam jít, když mám agro? Ty vole. Babiky to by the way, jako co, jako to DLC je podle mě úplně skvělý teda. Fakt lidi zase podle mě klasicky brečej, ty vole, protože můžou brečet, no. Já jsem bych tam možná něco vyrobil. Jo, tohle by se možná mohlo hodit. Hey, what you guys find outside? Not a damn thing. Well, how do we know they're even scared? What the? I heard something. Yeah, you heard something. Haha, Ježíš Maria. Tak. Skvělý. Easy. Čávej staré, děkuju, děkuju. No a tak bych tam měl být zpátky u Joela, ne? Pokud vím. Doslova. Jo, takže já budu muset se tudy teďka ještě. Moment. Joel je tam dole někde, že jo, myslím. Jo. Pojď zmrde. Limonádový Joel. Jsem zase řekl Joel. OK, no. Pojď. Tam je ten typek zase bude trochu problém, ty jo. Aha. Ježiš, kamo, tak to bylo lucky, že mě neviděl. No, viděl mě dobře, proto zpátky. No. Kolik jich tady doprdele ještě je? Tohle to je fakt painful, ty jo, jich tady vlastně se strašně moc. Jinak Rodraka jsem ještě neviděl, protože jsem dokoukával teďko Walking Dead, teda druhou řadu. Takže jakoby asi se k tomu brzo dostanu, ale bude to ještě možná chvíli trvat, no.
Prostě tak klasicky teďko zase vychází takový seriál, že se z toho člověk prostě může posrat, no. A to mě ještě zajímá ta praškená šíhalakty, jo. A prstenej? No, na prstenej se budeme dneska koukat. S chatem. I tamhle je. Já jsem ho fakt netrefil. Jestli se mi vážně vybije ovladač předtím, než to dohraju, tak budu fakt nasranej, ty jo. To se děláš, prdel, mi se toho fakt se uhnul. To prdele, to je čurák, ty vole. To je fakt normálně na nervy tohleto, jak ty mobky jsou prostě fakt chytrý, ty vole. Doslova každá ta mobka je chytřejší, než moje spoluhráči v lolku. To je prostě fakt neuvěřitelný. Pak jsem z toho úplně vystresovaný, úplně vyřešený najednou, ty jo. Ty vole, já se poseru. Debilní dropování šípů, pojď zpátky. Vážně? No. Dobrý, tak to je další. Jsou tam schovaný. To si děláš? Tak je to posledná, nám to nevadí. Já se těm myslím, že to mi nemusí možná ani říkat tohleto. Výborně. Tak a tamhle je ten... Tak hoř ty svině. No a teď mi někdo z vás řekněte, kolik to ještě bude, tyjo, protože... Tohle nějaký moc podezřelý, že chytá je tak moc. Já chci lékárnu! Možná zkusíme save. Já to vám, že očekáváš hlavně One Piece The Movie, nebo čekávám. Jako One Piece filmy byly vždycky špatný a prostě není to podle mě nic, na co bych se musel jako fanoušek té série těšit, teda upřímně. Jo, tamhle, dokážu já to hodit z takovýto dálky? Ne, nehodím. Fucking door! Ellie, you gotta do something. We got the girl, you get the door! Oba dole? Je tam kanon Shanksova dcera, počkej, Riley, takže to je opravdu jakoby kanon filmy po dlouhé době. Zajímavý. Joel za tímhle tím mám takový pocit, že jo? Joel, Joel, Claudia, je to Joel. Do... Mám 0 životů. Mám 0 nábojů. Chlape. Ah!
zasraný mopky. Mám z nich bobky. To se rýmovalo, to bylo hustý, se povedlo. Dobrý, tak, šíp. Počkej, kolik už to kurva je? Převedla mě něco. Kamo, teďka tu doslova ta anima se už vzdala prostě, jo. Že už jste řekla, dobrý, hele, to už nemá smysl. Už to nebudu ani doanimovávat, jako. Prostě jsem umřel na vzduch. Výborně. To je odkaď, ty vole. Ty, ale odkaď na mě střílej. Jo, jasně. Ty vole, jak já mu tady chyt tak strašně moc, to vždycky nemám šanci zabít tohle, to podle mě. Ne. Ale a teďko fakt seriózně, tohle to se dá projít, jakoby s tolika životama. Mně prostě přijde, že to nemůžu projít tohle. No, dostanu tady prostě hit, vždycky. Počkej, stop. Můžu něco z toho vycraftit? Nemůžu. Já tady slyším, ty je všude sklo a tak. Jako jsem psal trochu utility, ty vole, kterou nemám, no. Stop. Poslední dva, je to možný? Jako se tím za sebou. To je píčo. To si děláš prdel, kámo. To si děláš prdel. On mi dal úhyb a pak mi dal ránu. On normálně doslova věděl, že já budu střílet, tak prostě uhnul z toho. Ty, to mi fakt, tohle mi hlavně přestane překvapovat nikdy prostě fakt. Já jsem to dělal v remasteru asi hodinu a půl tohleto. To tak teda třeba budu dělat jako menší, jako kratší dobu tohleto. Ale teda, toto mi zatím teda přijde, že je třeba těžší, než ten tunel, ty jo. Na první jakoby. Ale. Jelikož suby jsou k hovnu, tak Dono je lepší volba. Děkuju, Senju, děkuju, já jsem nevěděl, že ještě máš peníze, ty vole. Tak to jsem rád, že jsi je dal aspoň mě. Počkej, on dal vážně, tu máš hajzla, dostal jsem damage. Dobrý timing, brácho. To se ještě povedlo. Stop, save. Děkuju moc. Ale můžu já možná, ty vole... Jo, dá se to tady taky vylíst, aha. V tom roce jsi moc otevřený. A tady není jakoby žádný krytý místo, kam bych já mohl jít, ty jo. Já vždycky zabiju tohodle prostě. Tyvo, co si děláš? Teď tam jsou najednou tři? OK. Počkej. Odkud jsem dostal damage teďka? A on byl přímo přede mnou a on poskákal dolů z těch schodů? Je jich tam 8 celkem. To je skvělý, no. Go
To si děláš, prdel. To si děláš, prdel. What the fuck? Ty, kámo, tohle mi teda přijde, že se nedá projít bez prdele. Tohle mi přijde, že není možný, ty píčo. Jak kdybych chtěl se občas vyhýlovat. A jak se mám vyhýlovat, Kernetiku, prosím tě? Poraď mi, jak se mám vyhýlovat. Co se děláš? Víte, že oni dneska zase... Ale to fakt není možný, do prdele. Jak je možný, že všichni ostatní AI ve všech ostatních hrách jsou tak hloupí prostě? Teďko viděli, že já jsem mu dala hlavu a slyšeli mě. Tak oni normálně mě obešli zezadu zleva a došli za mnou prostě. Tak snad, že není jejich layout, ale nech je prostě moc, to je ten problém. Počkej, tohle možná vypadá, že je cesta? To mi nenapadlo. Aha. OK. To si... Víš, to je strašně moc, kámo, to si děláš, prdel. Jo, takže ta místnost vypadá, že je lepší, prostě na první dobrou. Kámo, a dost. Ty píčo, výborně, no. Druhý je za mnou. Ale tak teda toto tebe třeba přijde, že fakt nejde. Seriózně, kdo to máte seriózně projít a seriózně mi řeknete taktiku, jak jste to prošli? S tolika životama. Ty piče, jak se kryje za tím plotem. Fakt to nikdo nemá projít prostě. Nikdo mi neřekne cestu. Nikdo to nikdy neviděl. Je to akorát v tom remasteru, to nebude takový chytrý. To já chápu, tak bude to podobný prostě, že jo. Počkej, tohle mi nenapadlo. Jde to stealth, jo. To asi nejde, kámo. To je kámo, tohle to prostě nejde, ty píčo. Musí být chytrý a trpělivý, to jsou kámo strašně krásní keci, ale oni ty mobky takhle nefungujou. To není tak jako v originále, že prostě oni tam budou stát a čekat na tebe. Oni vidí, kde seš. Ty kravy, já nemám vůbec. Já jsem šla hnedka nahned po těch schodech. A tam jsou dva, já nemůžu jít po těch schodech. Jakože středem jsi šla, jo. Počkej moment. Mám možná nápad. Já zkusím natáhnout semka prostě a odsaď zmizím. Šest návojů, výborně. Tak. Ach bože.
Tak stop, teďko to nějak vyšlo. Dáme další. To se děláš. Odkud mě trefil? To bragy nemá cenu. Barone, ty musíš pochopit, že to nejsou debilní mobky z originálu. Tady se oni orientují podle toho, kam jdeš a snaží se regroupnout. Takže když ty se někam dřepneš, tak oni vědějí, kde seš a jdou na tebe z dvou stran vždycky. Kápeš? To prostě nefunguje tak jako, že já nevím, z jakýkoliv jiný hry. Ty píčo, jsou prostě na všech stranách za mnou. Takže tady hlavně není žádná pozice, kam bych si dokázal já sednout a poč... Moment. Ty píče, to je pain tohleto. To je mazec. A tady vypadá to, že to by možná mohlo vycházet, ty jo. Tak, pojď Eli, pojď. Jdem. No, teďka by to nebude v pohodě. Kámo, to si děláš. Já se fakt normálně zblázním, ty vole. Já se z toho fakt zblázním. Dozova ani jednou jsem neumřel, za celou hru jsem neumřel tohle krátek jako na tomhle jednom místě. Ty píče, to nemůže být tak hard tohleto. No. Pojď. Buy that crate, výborně. Přebej. Jedna, dva. Jo, teď jsem dostal konečně čas. Jeden jde zprava a dva jdou zleva, jo. What? Kámo, to není možný, ty píče, tohle. To nejde. Můžeš se vygrafit medikit? Nemůžu, nemám materiály. Chci pojď ještě jako bude jednou čeknout, nemůžu. Tak to je jedna. Tak, ty běhne teďko za mnou jeden, jo. Okej, okay, jako ta pořád vědí. Ty tak má vážně brokovnice, jo. Co děláš prdel ze mě? Nádherná hlava. Tak, a tam je ten týpek. What the fuck?
Kámo, děláš si prdel ze mě, co to je do píči za lokaci tohleto? To je no. Tak ho chyťte do píči! Ježiš, kamo, ty infekce jsou úplně debilní. A pozor, to chci. Já mám náboje? Bože. Do prdele. Kde je tady cesta nějaká odsuť? Kamo, co za blázna dělá to ten encounter, co za blázna ale? Náboje? Náboje? Někde něco? Výborně. Ok, kámo, tak tohleto je třeba úplně nejtěžší lokace v celé hře, by far. Jakože není těžší lokace než tato teda. Holy shit. Ještě z málo životem, ale to je fakt poznat. Ale máme to, let's go. Tak na tohle jsem teda fakt hrdý, v tom remakeu. To je úplně něco jiného. Wow. You better be alive, Joel.
All right. Halus. Up the stairs. The scaffolding? That's our way out. Scaffolding? Co to je za slovo, sakra? Něco jako převis? Lešení, scaffolding. Jo, lešení, okej. Okay. Co se zase, když šli zvuk dvou a říkám, musím běžet rovně. Dolů, jo. Žijem, nevěřím tomu. Shit. Ježišmarja. Wow. A jsou pokusený obě dvě, že jo? Já jsem to tady viděl správně. Ellie, your arm. Yes. No. Sadge. Tohle je smutný, že tady máte být smutný, všichni, chápete? Výborně. Don't worry. I've done this before. I'm kind of an expert. Ish. Expert-ish.